Litomyšl, patřící do českého dědictví UNESCO, byla prohlášena historickým městem roku 2000. Zde se narodil slavný skladatel Bedřich Smetana a na jeho počest se zde každoročně koná Mezinárodní hudební festival Smetanova Litomyšl. Litomyšl není jen historie a kultura, ale i významné průmyslově agrární centrum východních Čech. Před 20 lety inženýr Jiří Mach navázal na odkaz rodinné tradice a právě zde v Litomyšli, v historickém hraběnčině dvoře z roku 1660, začal budovat rodinnou firmu na výrobu jednodenních brojlerových kuřat. V současnosti se firma Mach řadí v oboru líhní kuřat mezi největší ve střední a východní Evropě. Podíl na trhu s jednodenními kuřaty v České republice představuje více jak 40% a na Slovensku přes 60%. Z původních 10 milionů kuřat ročně se kapacita líhní rozrostla na současných 165 milionů za rok. Stavy vlastních odchovů se vyšplhaly z nulových hodnot v roce 1992 na současných 1 750 000 kusů rodičů hybrida KOP a ROS za rok. Vysoká dynamika rozvoje firmy si vyžádala i rozšíření kapacity nosnic v rozmnožovacích chovech. V současné době činí 1,5 milionu kusů a tyto kapacity umožňují produkci násadových vajec. V současnosti je to 220 milionů ročně. Předpokladem těchto výsledků bylo rozšíření činnosti z domovské Litomyšle a okolí také do dalších oblastí Čech a Moravy. Byly provedeny rozsáhlé investice do rekonstrukcí objektů a jejich vybavení podle současných trendů. Jedním z nich je například dodržování podmínek welfare. Na farmách firmy Mach to znamená, že drůbež se netrápí v klecích. Naopak je jí umožněno projevit přirozené instinkty, které spočívají v možnosti vytvářet sociální skupiny slepic a kohoutů a snášet vejce do hnízd. Veliký význam a připlnění podmínek welfare má zde i výživa drůbeže. Složení krmení se přizpůsobuje fyziologickým potřebám drůbeže v jednotlivých etapách jejich života. Výrazným krokem v novodobé historii firmy Mach bylo vybudování kompletního provozního řetězce na Slovensku, který byl v posledních 5 letech rozšířen o další 2 farmy na chov. Nový Pavol, Hvězdoslavov a odchov v Horné Zlatné. Od roku 2002 je firma Mach držitelem certifikátů systému managementu jakosti a environmentu podle norem ISO. Firma Mach líhně Litomyšl si zakládá na tom, že obsáhne celý technologický řetězec od odchovu rodičů přes chov a produkci násadových vajec až po líhnutí kuřat. Tato soběstačnost je tím, co zajišťuje firmě Mach efektivní a maximálně kvalitní výrobu. Předpokladem úspěšnosti tohoto systému je i přísné dodržování hygienických a veterinárních předpisů. Základem ochrany hejn je dodržování 2 systémů. Takzvaného černobílého systému, kterým je například striktní převlékání a přezouvání, a dále systému all-in, all-out, který znamená, že se vždy všechny produkty vyskladní, prostory vyčistí a vydezinfikují. Technologiím provozů je ve firmě Mach věnována velká pozornost. Farmy jsou odvětrávány počítačem řízenou ventilací, v létě se využívá ventilace tunelová, v zimě příčná. Krmné směsi jsou dávkovány počítačem a po halách rozváděny řetězovými dopravníky. Napájení je přesně regulováno a prováděno systémem kapátek nebo kloboukových napaječek. Jako dodavatel rodičovského materiálu využívá firma Mach renomované firmy Aviagen a Kop. Do pečlivě připravených hal se pod dohledem veterináře a zástupců dodavatelských firm Hybrida Kop a Ros přijímají kuřata pro odchov. Přísně se sleduje a reguluje denní přírůstek a celková životospráva kuřat, zahrnující i správnou temperaci a větrání. Při naskladnění na odchovny a později i ve 4. týdnu života se odebírají vzorky v rámci Národního ozdravného programu Salmonella SP. Při odchovu probíhá vakcinace dle schémat, která byla stanovena ve spolupráci s firmami Merial a Intervet.
Odebírají se vzorky krve jednodenních kuřat pro serologické vyšetření protilátek a provádí se vakcinace kokcidiózy. Před přesunem na snáškové haly se provádí odčervení a kontrola Mycoplasma gallisepticum. Ve stáří 18 týdnů se odchovaná drůbež převáží vlastními přepravníky na produkční farmy. Na farmách se provádí chov na hluboké podestýlce s odděleným krmením pro slepice a pro kohouty. Zde na snáškových halách je dokončován vakcinační program. Po závěrečné vakcíně je provedena kontrola hladin protilátek takzvaným ELISA testem. Každých 14 dnů se odebírají vzorky dle nařízení NOP Salmonella SP a každých 90 dnů probíhá serologická kontrola MG a MS. Farmy jsou vybaveny snáškovými hnízdy s automatickým sběrem násadových vajec. Sběr je prováděn několikrát denně a ještě na farmách do 2 hodin po snášce jsou vejce dezinfikována ve fumigačních komorách. Násadová vejce jsou svážena klimatizovanými auty do chlazených skladů, jsou opět dezinfikována v dezinfekčních komorách a poté nasazována do předlíhní. Ty fungují na principu jednorázového inkubátoru kontrolovaného počítačem. V 18. dnu inkubace jsou vejce prosvěcována a je kontrolována jejich oplozenost. Přitom se překládají a jsou přivážena do dolíhní. Inkubátory značky Chickmaster a Petersheim jsou celé z nerezu a jiných moderních materiálů, které se velmi dobře čistí a dezinfikují. Vylíhnutá kuřata bez jakýchkoliv časových prodlev putují na vybírací linku s automatickým počítáním kuřat a automatickou sprejovou vakcinací typu IB nebo ND dle přání zákazníka. Tato jedinečná linka má kapacitu 120 000 kusů za hodinu. Nejen technickými a profesionálními znalostmi pracovníků, ale i jejich pečlivostí je zaručena kvalita jednodenních kuřat, která jsou následně rozvážena na farmy výkrmců. Doprava je plně zajištěna vlastními nákladními automobily s kapacitou od 30 do 180 tisíc převážených kuřat, a to na vzdálenost až 1500 km. Vozy jsou plně vybaveny klimatizačními jednotkami a kuřata tak dorazí k zákazníkovi v nejlepší možné kondici. Firma Mach rozváží své produkty po celé České republice a také výrazně exportuje do zemí Evropské unie, do Ruské federace, na Ukrajinu, do Běloruska a dokonce i do Iráku. Firma Mach ctí tradici rodinné firmy, sleduje nejnovější technologický vývoj a okamžitě ho aplikuje na svých farmách i v celém procesu výroby. Provádí pravidelné proškolování zaměstnanců a zákazníků, aby zajistila spolehlivost na všech stupních výrobního procesu a vždy se snaží plně vyhovět zákazníkům na požadavky termínů a množství dodávek. Firma Mach tak dlouhodobě naplňuje svoji základní strategii. Dynamickým rozvojem zvyšovat konkurenceschopnost svých kuřat a násadových vajec a zvyšovat tak podíl na domácím i zahraničním trhu.